Když se řekne Mladkov, většina z nás si představí Orlické hory. Viděli jste ale, že za první republiky zde byla plánovaná výstavba lázní? No není divu. Na kraji tohoto malebného městečka jsou hned tři blahodárné prameny. Šalamoun, Karolina a ten tady, knížete Rostislava. Přehrada Pastviny je vzdálená 5 kilometrů. V okolí je spousta lyžařských center. Všude okolo nesčetně turistických, cyklistických i lyžařských cestiček a tras. Dopravní dostupnost nejen po silnici, ale i vlakem. Tomu říkám dokonalé místo k rekreaci. A nebo k trvalému bydlení? To je ta nejtěžší otázka, která na vás čeká. Mladkov leží 508 metrů nad mořem a díky své znamenitě chráněné poloze a velmi příznivému podnebí je též nazýván českým Meranem. V obci je školka, škola, potraviny, pošta a samozřejmě hospoda. Na kopečku u lesa se majestátně tyčí kompletně zrekonstruovaná vila, která byla postavena pro zámožnou klientelu nezrealizovaných lázní. Trvalému bydlení nebo k rekreaci. Zavolejte nám.